Dobrý den, vítám vás u krátkého videa od společnosti Foxon, kde si ukážeme konfiguraci průmyslového modulu od společnosti V&T, který má na sobě dva digitální vstupy a výstupy a umožňuje konfiguraci přes webové rozhraní do internetu nebo do lokální sítě. Jako první věc si spustíme aplikaci Utility Management, pomocí které dokážeme nově zakoupené zařízení nalézt v síti. Zde jsou vidět základní parametry modulu, to znamená jeho produktové jméno, jeho aktuálně nastavená IP adresa a jeho sériové číslo. Pomocí managementu můžeme upgradeovat firmware nebo nastavit jiné parametry modulu, co se týče IP adres. Buď to IP adresu napevno, nebo pomocí DHCP serveru. Náš modul je již předkonfigurovaný, takže pomocí tlačítka Browser si otevřeme webový prohlížeč, kde se nám otevře přímo odkaz na daný průmyslový modul od společnosti V&T. Na aktuální obrazovce vidíme stav vstupů a výstupů, kde aktuálně oba dva vstupy, jeden popsaný jako tlačítko 1, je ve stavu on, input 1 je taky ve stavu on. Pak je zde položka counter, která nám ukazuje, kolikrát ten vstup byl na náběžnou hranu sepnutý. Pro ukázku jeden vstup sepneme, opět přepneme a vidíme, že nám counter skočil o jednu pozici. Poté tady máme položku output, to znamená, vidíme, v jakém stavu máme nastavené výstupy. To je vše, co se týče úvodní obrazovky. Další nastavení a podrobnější informace o konfiguraci najdeme až po zalogování, to znamená pod tlačítkem Login. Defaultní jméno, pokud ten modul máte po továrním nastavení, nemá žádné heslo, to znamená pouze stačí kliknout na tlačítko Login a tím se nám zobrazí rozšířená administrace. Po přihlášení do administrace je vidět, že u položek Counter a Output se objevily tlačítka, pomocí kterých můžeme údaje mazat anebo digitální výstupy přepínat. Prvním krokem, který je při konfiguraci těchto zařízení, je nastavení síťového rozhraní, kde si můžeme zkontrolovat nastavení DHCP nebo pevné adresy, které vyžadujeme v naší síti, případně konfiguraci DNS serveru. My máme vše nastavené pomocí DHCP. V položce Input a Output si můžeme přejmenovat vstupy a výstupy a zároveň jim můžeme nastavit, jak se mají chovat. To znamená, zda mají fungovat případně jako invertovaný, nebo případně ten counter má fungovat i na sestupnou hranu. Další položka je Date and Time, kde si můžeme nastavit časovou synchronizaci ze serveru. To funguje pouze, pokud váš modul bude mít přístup do internetu. Položka Language vám definuje, v jakém stavu se má průmyslový modul pouštět. To znamená, zda se vám pustí v jazyku anglickém nebo v německém. Pak je možné parametry, které nalézáte v levé horní straně, překonfigurovat. To znamená, můžeme tam změnit logo, případně popisy pomocí všech těchto polí, které tady naleznete. V poslední části konfigurace je položka password, to znamená zde, pokud chcete vytvořit nebo změnit defaultní nastavení, což doporučujeme, tak zde si vytvoříte nové heslo pro přihlášení. A pomocí Apply aktivujeme. Naše první video se týká aktivace OPC UA serveru, to znamená jeden z několika typů komunikací, který modul nabízí. Jako první si ukážeme konfiguraci OPC UA modulu, který je jeden z mnohých, který modul nabízí. To znamená, přejdeme do záložky OPC UA a zde se aktivuje OPC UA server. Pomocí tlačítka Configure se nám otevře nastavení, kde my definujeme port, název OPC UA
uživatele, případně jeho heslo. Pro naše základní vyzkoušení použijeme nejjednodušší nezabezpečenou komunikaci bez hesla. To znamená, server pouze aktivujeme. Abychom mohli aktivovat i co se týče dalších parametrů, tak musíme aktivovat, pomolit další věci na vstupy a výstupy. To znamená přístup na ovládání digitálních výstupů na zařízení. A potvrdíme pomocí Apply. Aktivace trvá krátkou chvilku a po ní vlastně máme OPC UA server již připravený. Takže se přesouváme do další aplikace. Tímto krátkým videem jsme si ukázali, jak jednoduše aktivovat v modulu od společnosti VNT OPC UA komunikaci a v následujícím videu si ukážeme pomocí softwaru CAP Server X vyčíst data pomocí OPC UA klienta.